No, takže... To je fakt hot dog. To je zezo. Tak Bára škrtá už hot dog. Čau, tady Laura a já vás vítám u dalšího videa. Dneska jsou tady se mnou holky, Verča a Barča. A máme pro vás nachystaný společný video, takže jdeme na to. Ukážeme si 7 věcí, bez kterých nemůžeme žít, ale vzájemně nevíme, co si ty ostatní připravili, takže to bude zajímavý. Teda. Tak jdeme na to. Já jsem si jako první vybrala asi moji kočičku, kterou teda jako nemůžu tady s sebou přijít ze studia, takže mám jenom fotku. Jmenuje se Shelby a myslím, že jí teďka v čerstvě v zimě byly 3 roky, takže je to mladá ženská. Mm-hmm. A je to moje taková druhá ruka a mám jí hrozně moc ráda. Je to takový moje štěstíčko. No, tak já tam teda kočku nemám, protože nemáme kočku, ale mám tam Čikouška, protože to je taky můj miláček, takže Čikouška myslela, že to tam budeš mít. Já taky myslela, že tam budeš mít. Tady jsem si udělala taky nemáme ček. Já jsem se takhle kočila v té igelitce, bo on je malý, on by se tam vešel. Tak můžu se podívat? Jo. Posusky. Já tady mám taky fotku Čikouška. Já tady mám potom Netflix, protože když se prostě nudím nebo tak, tak si prostě zapnu nějaký film nebo seriál, takže Netflix prostě bez toho já bych nemohla žít. Já to mám teda jakože celkově, já jsem si prostě jako celkově vzala mobil, protože prostě mobil to je úplně prostě bez toho to taky nefunguje. Mobil tam mám teda jako takovou bonusovku, jakože ten mobil prostě, tak bez toho si myslím, že ani jedna, jako by jsme nepřežili. A na tom mobilu, že jo, i ten Netflix a taky ty všechny věci. Takže ty jsi to vzal tak jako obecně. Celkově mobil. Ano. Teď to zbývá na mě, no tak já jsem původně měla v plánu říct něco jiného, ale když mám ty sociální sítě, tak já to mám taky telefon, takže taky telefon. Já to mám konkrétně jakoby asi spíš sociální sítě a celkově dění kolem toho, Instagram, Snapchat a TikTok a hlavně WhatsApp, protože já nekomunikuju přes nic jiného. Hmm. Takže to byly spíš jakoby sociální sítě, ne telefon jako telefon. Jakoby je ty to úplně, jo, jakoby surikata je moje nejoblíbenější zvíře, takže proto surikata. Nejenom, že jsou stejně starý, moje ségra s Barčou, ale mají oblíbený jako stejný věci, tak to je hustý. Jo, to je jako hustý. Já to teda upřímně plišáka nemám. Jakože já... Tak jako samozřejmě máme každé svého oblíbeného plišáka, ale ne jako, že bych bez něho ne to. Tak jo, jako další věc, kterou jsem si zařadila do svého seznamu, je moje nejlepší kamarádka. To budu upřímná, to mě napadlo jako úplně první, když jsem si sedla a říkám, tak si to všechno sepíšu. Tak to bylo první, co mi cinklo v hlavě, protože co si budem prostě nejlepší kamarádka je nejlepší kamarádka. No, já teda nemám tam přímo jednu kamarádku, ale asi jako neumím mít jako takovou tu jednu nejlepší kamarádku, jako máš třeba ty, máš s ní hrozně hezký vztah a mně se to jako hrozně líbí. Ale já prostě, já jich mám víc a nemám přesně jednu, takže já tam mám jako všeobecně. Tam kamarádky. Mám, jo, mám tam vyfocený vlastně, jak to vypadá u mě nad postelí, tak tam mám vlastně takhle a mám tam všelijaký koláže svýma kamarádkama. takže asi tak, takže kamarády to mám taky. Já to mám samozřejmě taky kamarády, prostě mám jich tam taky hodně, taky jsem na postelí, tak mi tam visej. Fotky s mýma kamarádkama. Jako další, to se teda Lauře nebude líbit, ale já tady mám sushi, protože prostě když už jídlo, musím mít jídlo, tak jsem si vybrala sushi, protože jsem na tom hrozně závislá. Tak já tam sushi teda absolutně nemám, vůbec mi to nenapadlo by tam dát sushi, je to moje nejmíň oblíbený, no možná mám ještě méně oblíbený jídla, ale sushi je mezi těma úplně posledníma. No, tak to a vím, že jsem poslední dobu obklopená samýma lidma, který mají rádi sushi, nejenom moje kamarádky, moje rodina, všichni. To budou i moje kamarádky teda. V tom případě já jsem tvoje kamarádka, protože já mám taky ráda sushi, ale nemám ho tam. Ok, ještě bych měla v té svojí igelice, protože bych se divila. Já tam mám něco jiného, je to teda dost podobný. Ty jsi vzala tu flašku.
Ne. O, škoda. Já jsem vzala lízátko, protože úplně miluju sladký věci. Tady je taky kyselý lízátko, ale to nevadí. Prostě miluju sladký, kyselý věci, prostě jídlo miluju, takže... Naše lízátko. Jo. No tak, když jsme od toho jídla, tak moje věc, co se týče jídla, tak já jsem měla obecně v tom seznamu napsané prostě jídlo. Jako jídlo. Jasně. A, ale možná, kdybych měla vybrat tak jako nejoblíbenější, no. Tak je to určitě cokoliv sladkýho. Jo. Prostě sladký je moje. Holky, představujeme revoluční laky na nechty Bopo. Už žádné odlakovače, stačí je jednoduše sloupnout. Bopo laky jsou bezpečné a netoxické. Tohle se z Bopo laky nemůže stát. Lak nikdy nevyteče. Bopo jsou skvělé. A nyní nové sady s novými nálepkami. Jsem si přinesla, jo, medaily z gymnastiky. Medaily z gymnastiky, protože gymnastiku úplně milujeme. Asi obě dvě zverčo. Já jsem měla, co se týče mě a sportu, tak no, nebudu si k tomu vyjadřovat. Takže já doma žádnou takovéhle medaile nemám. Ale můj děda pracoval jako učitel florbalu, takže vždycky, když mu zbyla nějaká medaile jako z nějakých závodů, který pořádali se školou, tak mi ji přivez. A já vždycky na moje sté, to bylo dávno, já jsem byla třeba ve druhé, třetí třídě, a vždycky, že já mám medaile. A jako absolutně nemám moje, neměla jsem to za co vyhrát, ale měla jsem medaile. Že ten dobrý pocit. Ano, takový mám já vztah s medailema, to je hustý, ne? Dobře, já si myslím, že to máme asi stejně. Já tady mám teda konkrétně fotku z mistrovství České republiky. To byl asi jeden z nejpovedenějších závodů. Fakt, jako tam to bylo fakt super, i se tam přespávalo. Takže... O, to je nejlepší takovýhle. Jo, na hotelu tam. Takže to bylo fakt super. No, já tam teda jakoby konkrétně nemám žádný sport, jak už jsem říkala, já a sport, no. ale mám tam koncertování, jako prostě zpěv, prostě koncerty, to je jedna věc, která mě úplně nejvíc naplňuje a dokáže prostě úplně nabudit a proto jsem poslední dobou taková úplně mrtvá, protože se nic neděje, co se týče koncertů a hrozně mi to chybí, takže určitě koncerty. Jako další, co tady mám, je léto. Prostě léto, to je moje nejoblíbenější roční období. Období, kdy jsem úplně taková prostě nabuzená takovou pozitivní energii a je to prostě hrozně krásný jakože čas, na který se těším vždycky celý rok. A hlavně, co si budeme, je nejlepší oblečení v létě, protože se nemusí nosit žádný bundy, žádný kulichy, žádný no prostě kabáty dlouhý, takže to je na tom to nejlepší. Jo, já si třeba pamatuju, že když jako jdu do školy, což teda teď nechodím, ale když jdu do školy, tak vždycky v zimě, tak třeba když přijdu jako těsně, že přijdu třeba jako v 7:50 a jako rychle utíkám do té třídy, tak vždycky to se jako vždycky u té skřínky se sebe všechno sundat, boty, ten kabát, mikina, všechno. A že v létě tam prostě jenom přijdeš, otevřeš tu skřínku, jenom tam dáš boty a jdeš. A jdeš prostě, takže to je daleko rychlejší, takže jako celkově léto je na tohle fakt skvělý, na to oblíkání. To určitě, hrozně se těším na léto, fakt. No já tady mám teda jako, mám tam něco podobného, mám to jako bonusový a to je jako celkově jako třeba koupání a takový ty jako letní aktivity, že třeba já nevím, bruslení, plavání a takovýhle jako věci, takže opalování, tak to taky mám moc ráda, takže jako taky to s tím jako létem to, takže léto já taky miluju. Naprosto souhlasím. No já tam jakoby nic takového nemám, ale určitě bych si to tam přidala jako nějaký prostě celkově, nějaký ty aktivity třeba jako lyžování třeba v zimě, ale koupání v létě, prostě takový ty pouštění draka v podzimu, takovýho. Takže jako další věc, tady mám věc, původně jsem ji chtěla vzít sem, ale mamka mi řekla, že by se to rozpadlo, takže jsem to nevzala. A je to věc, na který už jsem asi 3 roky, možná i 4 roky, úplně závislá a sbírám to a jsou to kaktusy. Já budeme kamarádky. Fakt, tak to já fakt jsem strašně závislá na kaktusech, vždycky. Jak se dostávají třeba k narozeninám nějaký kytky nebo tak, ano, tak vždycky. Já vždycky od rodin dostanu kaktus. Jo. A vždycky svátku jsem dostala kaktus, mám jich hrozně moc, tak tady mám vyfocené. Tady mám teda vyfocených jenom pár kaktusů vlastně na jedné poličce. Já tady mám samozřejmě jako další, samozřejmě rodinu, to je taky.
Kabaretok. No, takže tady, tady krásná fotka, která už je hrozně moc stará. Okej. Tady Pepa zleží. Ježiš. Jste malinká ta rodina, ne? No, samozřejmě, takhle. Já, Verča, mám to tam. Takže tak, rodina celkově. Máš tam rodinu? Já nemám rodinu, já mám svého druhého tatínka a to je Kony. Můj pes. Já si říkám, že Kony. To není člověk, to je pejsek. No, tak toho mám jako svého nejlepšího kamaráda. No, prostě všechno. Teďka čerstvě mu bude 7, ale ještě má čas. A bude mu 7 a je to takovej můj, jak jsem řekla, druhý tatínek. Je to můj parťák. A zrovna teďka, jak jsem furt doma a jsme na onlinech, tak je se mnou, chodí za mnou úplně všude. Jednou za mnou šeli na záchod, říkám, chlapečku, jako do kuchyně dobrý, do pokoje dobrý, ale na záchod se mnou chodit jako nemusíš. Ačku to fakt dělá taky, jo, to je. Proč? Se bojí, že mu vždycky někam jako uteču bez něj nebo něco takového, takže teďka mi přijel k srdce ještě víc než před něj, se mnou furt doma. Takže já jsem vybrala zpěv a hudba, dala bych to do takového jednoho, jedné věci, protože je to prostě, je to podobně jako s těma koncertama, je to věc, která mě naplňuje, je to věc, která mi asi nejvíc jde, tak jako všeho. To je asi jediný, co umím. Takže o to víc se tomu věnuju, abych v tom byla lepší a lepší. A prostě to patří k mému životu, určitě hodně silně stejně. Jako někdo má sport, tak já mám hudbu. Tak já přesně, já tam nemám ten zpěv, i když teda jako bylo to fajn ty roky, ale teď už se zpěvu nevěnuju a já si myslím, že fakt mě ani nechcete slyšet zpívat. Náhodou, víš, jak tvůj chraplák by byl jako populární, ty máš hrozně specifický hlas. Já jsem strašně děkovala, jak jsme chodili na ty lekce zpěvu, že mě fakt jako naučila zpívat, protože já ani předtím jsem jako nebyla ve zpěvu. Víš, že třeba Bára měla takovej ten jako prostě zpěv a zpívala od malička. Ano. Já jsem nikdy předtím nespívala, když jsem se věnovala jenom v Kybrasice, takže já jsem fakt děkovala tý paní, že mě naučila zpívat. A teď, jak už jsem zase nechodím na ty lekce a tak, tak už to je zase všechno pryč. takže to fakt ne. Kreslení. Jo, malování. Fakt? Teď si hodně maluju jako na zeď, nebo jakože papírek a nalepím si to na zeď. Mama zabila. A teď si teda jako hodně maluju. Tyhle ty kilovky byly vždycky populární. Jo, třeba do takový mojí pátý třídy nikdo jiný nic v penálu neměl. Jenom kilovky, ničím jiným se nepsalo. Já malování na tom nejsme úplně taky jako dobře, takže fakt říkám, já umím jako jenom zpívat. Dokonce jako jeden rok mě vycházela normálně dvojka z výtvarního. Jo, fakt. Tak to naše panšovka je taková, že vidí obrázek, že nebudu ti kasit vysvědčení, dám ti jedničku. Já tam mám jako poslední věc, jízda na koně, prostě koně, protože já mám strašně ráda koně, strašně moc ráda na nich jezdím. Takže tam mám fotku, jak sedím na koni. No a potom tady mám speciální věc, kterou potřebujeme všechny tři, ale žádná to tam nemáme. Jak to? No prostě taková, co? Tak zavřete oči, já to okay, tak dále. Je to věc, bez který teď nemůžeme žít. Rouška je respirátor. No jo, ne. To mě nenapadne, já si říkám, co ta holka vytáhne, ne, jako tohle bylo to poslední, co mi mě napadlo. No tak to je věc, kterou dobrý. Potřebujeme všechny. Ano, všichni. Bez hledu na to, jaký jsme, jaký máme zájmy, to ale potřebujeme všichni. No, přesně. V tom se shodneme. Přesně, v tom se shodneme úplně všichni tady. Ano. To by bylo pro dnešek všechno. Docela dost by mě zajímalo, jestli jste si psali váš vlastní seznam 7 věcí, bez kterých byste nepřežili, jestli jste se s náma v něčem shodli, anebo jestli jste měli třeba úplně jiné věci. Tak nám to ještě tak napište do komunity. Myslím, že by to mohlo být docela dost zajímavý. No a já děkuji, že jste se koukali a mějte se krásně. Čau! Bye.